40 kvalifikovaných řemeslníků vypustilo na trh práce střední odborné učiliště Hustopeče. V úterý 20. června jim v sále kina slavnostně předali výuční listy zástupci školy i města. Byli to instalatéři, strojní mechanici, malíři, zednici, elektrikáři, silnoproudaři. Chtěla bych jim popřát do toho dalšího života co nejvíce úspěchů a splněných přání, aby se jim v životě dařilo a aby se k nám do Hustopečí, pokud nejsou z Hustopečí, rádi někdy vrátili nejen do školy, ale i do našeho města. Vytoužený doklad o úspěšném absolvování studia nedostalo 39 hochů a jedna dívka zadarmo. Cesta byla dlouhá, jak si společně připomněli i na vzpomínkových videoprezentacích. 3 roky pilného učení, pravidelné návštěvy školního zařízení, ale hlavně jejich vlastně touha dokončit obor a něco dokázat. A v cílové rovině to byly 3 zkoušky, písemné, praktické a ústní, které museli zvládnout, aby dostali výuční list a úspěšně absolvovali. 9 z absolventů uspělo s vyznamenáním, další zase se zvláštním poděkováním za vzornou reprezentaci školy na regionálních i celostátních soutěžích. My máme šikovné žáky, mistři nebo učitelé odborného výcviku je přihlašují pravidelně na různé soutěže, ať už je to kovu junior, české ručičky nebo malířské soutěže, a můžu říct, že naši studenti se umístí většinou na prvních 3 místech. Budeme pokračovat v té práci, kterou jsme začali, kterou tady dlouhodobě pro region vytváříme, a budeme rádi, když nám rodiče pošlou svoje děti a my je připravíme. V době, kdy se celoplošnými médií šíří poplašné zprávy o přeplněnosti gymnázií a odborných škol, Hustopečské učiliště hlásí na další školní rok ještě volná místa. Nebude to takový přetlak, jak to denodenně slyšíme, jo? Že nemůžeme přijmout. Máme ještě některá volná místa, třeba v oboru strojní mechanik, a i ty skupiny, které tak nejsou naplněné do celého počtu.